princeznu. Rozhodli jsme se, že spustíme Resident Evil 6, aby jsme pokračovali, protože už jsme tam dlouho nebyli u Residentu, že? Tak, tak. Tak jdeme na to, kurvičky. Jdeme, tak hodinku a půl to budeme hrát a potom si dáme s Trošokem závody. Dostane na prdel. Jo, jo, crash. Crash Team Racing. Mhm. Čau, Luky. Ty, Luky. Ještě jednou to princeznu bíčo, tak vás všecky pozabijím, fakt. No tak je to princezna, no. Se zlatou hvězdou na čele. Já mám nějakou sošku, koně. Hmm, 2005. Tahej ty kunda. A bude tam hovno. Máš tam něco? Hada. Nergal, hele, Nergal. Už ne. Kurva, co jsi mu to udělal? Ty zmrde. Jo, jo, bohužel to trvalo, než jsme to spustili, protože já jsem musel měnit vlastně v nastavení něco ohledně Twitche a potom to ovlivnilo i na vlastně na plejáku to, že jsem musel se znovu přihlásit, že? No mýlím. Proto. Nebyla tu předtím ta zbraň? To už dávno máme. Vlastně jo, no. Aha, to si myslím tak... Tu mám brokovnici, tu je pistol, brokovnice, to je ten sniper a tady je ten samopal. Mhm. Dáme si pistolku. Okay. No zapomněl mi hlavně, kde se dává ta zbraň. Aha. Who does their decorating, I wonder? Ještě to máme sklouznout vlastně, no jo. Ještě, že to kurva. Pičo! Je jebne. Pičo, proč nemůžu? Co dělám špatně? Jo tak. Jo, vsaď. Ahoj! Já tam mám cíky! Já tam mám munici! Kurva! Ať si veme bouk. Au! No. Ahoj. Z toho. Should have said a prayer. Oh, still up in the cathedral. Why isn't the dead can ever stay dead? Thank you.
Já teď čekám jen na tebe. Pozměral jsi mu něco? Aha. A jak tak? Jak se tady máme dostat? Well, we're not going that way. Unless you like playing with fire. Come on, we'll find another way. Tak ta kurva se tam vleze. Tak musím čekat. Tak si počkáme, no. No, tak... Ty vole! A ty jsi zapomněl, že to máme zombík. A on je nějaký vrah. Sebe vrah. Jo. Co robíš? Šibaj? Jo, trochu. Hurá. Nějaké tlačítko, to co to je. Aha. To nejde. Ne, to je na ten plamen. Ti dej prst tam. There's writing on this door. Set forth evidence of kith and kin. Kith and kin. Simmons family tree. I didn't bring any evidence. Počkej, ale to... Sorry. Proč pauzíruješ? Počkej, co jsem tam měl dát? Prstem. Prstem, no jeho. Já ho hledám, kde je. On ho má na ruce, asi ho nebude mít v inventáři. Až teraz, tak to musí ho být. Aha. Zombie attack. Jo, počkej. Ježišmarja! To je zmrt. Chlupí! Kunda. Je taká kunda vy... Skurvená. Tak co? Kůra. Musíme čekat na princezničku. Nemáš tu munici, tak si ulezím. Ale to, no, dobré. Tak tam valím.
To si vezmu, to si vezmu. A ještě něco? Hmm. Tak kurva má tolik munice a já úplně hovno. Jak úplně hovno? Tak nemůžeš za to, že střílíš vedle. Tak pojď. Pojď. Lodičku. Rudičku. Kondičku. Tam bude ta hebiš. Prý se dneska změnila už. Ježíš, tady je to kolo, co jsme se takové mali. Just ones would like to find a place flooded with warm water, you know? Nejde, jo? Jo, to půjde. No, a kde dělej posilu? Ale... Ty kundo! To je kunda. Vymazlená. Aha. Teď ty tam běž. Ne, vždycky to a stejně nás to přeformatuje. Já jsem dal kolečko a já čekám, až vyskočím. O. To nechaj, že týče. To je zmrt. Dělej! Mě to tu sere! Keep turning, it's working! Hurá! Hurá! Sláva princezně! Helena! Co to kurva? Je tady běžka. Kurva, to byla baňa. Hajzlo. Neznáme, jestli vyčekám. No, pojď jumpuj. Pojďem ho jumpet. Au, co mi dáváš ráno? Tak mu to dám dej. Dám dej, baby. Kurva, co ty tu? Jo, tu jsou ty pasti, já nevím, jak to mám zrobit. Ne? Není načasovat. Ne? Mm. Okay, Leon, go. Leon, I can't get through. Can you open it from your side? Hold on, let me check. Hmm.
Can you get through now? A do píči. Yeah, I'm good. Tak to mě pěkně potkalo. Dojím. Jebedu, už se těším na kreše, to bude prdel. No to si píš, dostane totálně na prdel, když po něm budu házet věci. Tak. Teď se těším, jak budu to lapit. Ty šoko. Ty kurva. A dej si to do nabíječky. Bude zase ulepka, ne? Že? Ne. Ne? Je pocit, že ty tam máš něco zrobit, protože to je moc rychle a to nejde v intervalu, abych to proběhl. Uh-huh. A jak? Musím tež přestojit. No way we're getting through that. Maybe there's a way to stop it. Everything here is activated by cranks. So we kill whoever's turning them. Goodbye, Spears. Mě to jsou 2 vteřiny, než tě to zabije. A jak kdybys to proběhl. Ten. Já jsem jako polokrvě dělat, ty vole. Proběhnout to nejde, protože tě to zabije. To je třeba někde zastavit. Nebo zpomalit aspoň. A jak? Nebo co? Koušel jsem to proběhnout, nešlo to. Říkám, to se nedá proběhnout. Leon! Kurva, uhni, pičko, stará. Nemusíš střílet. Já potom budu hledat jejich pičoviny, a to se mi nechce pak hledat. Já ti naběhnu. No vidím. Ještě můžu? Tak zdechni. Teď je trošku. Posílal jsi to v té tvojí výšku, které? Všechno. Ne? No, ona je dneska u rodičů. Dobrou chuť. Jo, díky. To tě posílám. Jo, vím. Viděl jsem to. Can you get through now? Yeah, I'm good. No. Když si princezna pohraje, tak... No nejde. Chci se podívat. No právě se dokoupat, protože to je nesmysl, aby to tam dotělo.
To je 6 peněz. Nebo jsme zdechnuli, teda až nějaký. Baro? No to zkusím, no. No ale ty musíš tam jít. Kaj? To je tak u tebe. No to je tady, abych to prošel. Ne, to je tam na začátku. No to je, jak jsem ti otevíral tobě. Jo? Jo. Najít ten úsek, že? Kde to, kde jsme byli? Ale ve smete. Ty musíš něco zrobit. Tam to, vidíš? Říkám, že musíš zrobit. Chybí mi tu. Ahoj. Kdo ti tam zombíci, ale... Aha, já tě kryl. Mě to musíš otevřít, to nemůže. Já. Tak to musíš najít, no. Napadlo tady ten hlubník, ale... Co po mě hodil ten zbrk? Zapal, no. Pičo! Zaslo někdo, zaslo vláda nějaký přizad. To ty děláš, že jo? Jo! Pičo! Pičo! Čo, no ho nedělá ani stresný? Čurák jeden. Co to tu máme? Něco z něho vypadlo, já to nemůžu vzít. Můžeš kostko. Teď.
A nespouštěj to, kurva, nebo ti jednu, vole. Ne. Jenom munice. Ty píčo je jedna skurvená! Ty jsi jak malé děcko, kurva. Co řveš? Ten furt tu je furt ten čurák jeden. A... Tady tenhle, že? Ne. Mně se zdalo, že něco drží tam ten červený. Není mu dej. Tak trochu jsem ho zapalil, no. A ty jsi fakt šurý. A, mám klíč. Já musím... Pro něho jít. No. Říkal jsem, že něco držel. Ne, pičo, zbudeš... Ona není ze samopalem se nevolí. Někdo ti volá, ty. Matus. Co chceš? Kde asi? Ne! Jo! Jak mě můžeš vidět asi doma, ty idiote? Jo! Budu! Jak se tu nekrupuje, čurek? Takže by ses tak vrátil? Máme sošku. Sošku. No, tak tady tak sošku. Aha, takže bracha tě otravoval, jo? Jo! Mhm. A zase to spouští sválně, ty čuráku jede? Je, máš tam zombíka. Pičo, drž hůbu. Ty, ale pojď mi otevřít, bo ti neotevřu. Že tě vidí v okně, nebo co, doma? Jo. Čo naotravuje se koko. No tak znáš bráchu, ne? Jo, ale oproti, co jsme znali my, tak to je procházka růžovým sadem, hele. A co chtěl? Nejdechujem. Že bys mě ta kryla nežral! Píču zvole. Má brnění, ty idiote. Musíš mu trefit hlavu. Žere si tu. Koko. Neotevřu, vole, hajzle. Žere a žere. No a nic jiného neumí, pičo. Kurva, místo, aby mě kryl před zombíkem, tak tu jenom žere. Píču, vole. Dělej bych v té pačce, nebo pičo se násadu. Koko. Ty to zdržeš, mě to je jedno. Já chci, abych si zdržil oba. Ty piče stará. Právě jsme kvůli tebe spadli. No kvůli mě, jo. Tak ty jsi přišel poslední. Dedes. Ne, jsi fajn. A zase jsme někde na hřbitově. Piče. Na tvojím pohřbu. Ale vím, že si tam mají ty, pičo, tak to není pohřeb. Kde? To je za tebou. Dobré. Nikde nič. Je zase nějaký ten sebevra, kurva. Skurvený. A další za to uběží. No, nikde neběžel. On mu trefí ruku, pičo, on se sám zabije ten zem. I promise you, we're not gonna let Simmons get away with all this.
Udělej! Hej, rup! Hej, rup! Hej, rup! Pam, pam! Jasně! Te kokot! Hej, rup! Hej, rup! Šnela! Šnela! Ty píčko jedna, dělej! Hej, rup! Už dávno to mělo být. Jo, kdyby nějaký zombie mě nekousnul. Pičo, ne, ten si zase bude jebat, vole. Koko. To bych nebyl já, ne? Jo, zase za mnou zombie, pičo, on už utíká, vole. Piču. Čau, tady jsem, pojď. A já jsem za štítem ještě. No zda, že tebe se ono netrefí zaspět do hlavy. Nepovídej, já už jsem dávno v píči. No nevím, kde ty tam skačeš, zase budeš i dělat co. To má i nahle. Ty tam máš dva? Píče! Já ti nepomůžu, já tě seru. Už mi tak nepomohlo. A mám tu hned zombie kamen. Dobře ti tak. Ještě jumpnu ten chuj. Jej, ty jsi šulín. Tady jsem, jeden šulíne. Pičo, to je zase zvon, skurvený. To pičuješ, tady řveš? O. Oh. Tohle si nezvykaj, je tu řvat. Proč si nezvykaj? Já řve tu jenom trošek. Řva teď před svíčkou. No sakra. Tlus čo. Kurva! Ty zmrde! Tlus ty! Homber chce koblíhu! Jasně. Pičo ten mal... Ne, nestřílej do něho! Ten pičes měl kolem sebe dynamit. Hej, dynamit, dynamit. Hej, myslím, že to... Stejky jenom uzbírám. Ten se tam trápí, já vím. Já jsem hajku, já to vím. No, dobré, no. Co tu házíš, pičo? Jsem pomalu dochází a imunice. Piče z toho. Kde je ten bučo? Až je utekl nebo špadnul. Je mrtvý, ty vole. Jo, mrtvý. Hlavně, že je tam, ty kokote. To je druhý. To jsme zlikvidovali, to hnupa. Hej, bučo! Ty píčo, ty jsi tlustý jak vepř! Píčo! A i zombie pa, se za... Hej, bučo! Nedám ti koblihu! Ajajajaj! Kde? Hej, ty bučo jedno! Uhni! Uhni! Nestekaj sa, uklidni sa, posaď sa. Moje, moje babovička. Utíkaj tam. Ještě se zřík, ty vole. Koukám, jaká to letí. To je poser. Co je? Máš mi pomoct, je střílet, píče, tam jsou za mnou zombici. Ne, píčo, on bude čumět zase někde jinde. Došla munice. Jsi v pořádku, hnupě? Tady ten přejde ještě. Ne, to už se nečí. Zdar, zdar, čede, zdar, zdar. A zdar. Kurva! Aaaaaah! Shut the hell up!
On zmeje stejně jako já. Hej, Bučo! Já střílím do toho Buča. Který tě mám zabíjet. Už za tebou, Bučo. Přes toho Buča to asi nepřeleze, že? Myslím, že mě to... Trefil jsem se. Jo, to je poprvé, co se strefil. I ty píčko, já tě čekám. Píčo, vykurvená! A že by ses tak koukal, jestli tam někdo není? Píčo, to je spolupracuje. Došla mi imunita. Mě taky. Spadne z tebe něco? Jde tu někdo za mnou nahoru? Asi. No jasně, že jde. Ještě ten, co uhýbá, vole. Ah, píčo, sebevrah! Ti čuráci jsou všude. To haldy normálně. Pri mě, nebo ti asi nakopu do ryti. A jo, máš tam vedle sebe zemníka. No, jo, vím si neměl sniper, však to půjde. A šlo to? Já si nesližuju. Co tam máš? Moc si nepochodil. No, pať. Vrať se zpátky, jo? Hoj. Já už tam nemůžu skočit, já se můžu zabít. Do píči. Pojdeme, vole, co? Tady se znamená svaly. Co se děje? Tam, ty jsi tam se... No pojď ty pičko. Nevytočil jsem zatáčku, no. Bože můj. Se stane. Kýč. Ale to, bude, to je na schvál, fakt. Že bys mi pomohl, ty čuráku? Já jsem si potřeboval z imunicí. Ujdi! Ujdi, řve furt jak piča. Jo. A teď budeš točit aj ty. Ani piču. No dělej, jinak to nesundáme ten mosty. Máme tady hňupy. No teď se postaraj, jak to utečí. Mě trefí, co neumí. Checkpoint! Bylo sfálně. Tam přišel ten zombie, co měl ten dynamit. Jo, jeb. Dynamit. Hej! Pičo, ty se za... Pičo, ne!
pičo, zmrt. Pusťo. Serena, pusťo, chaď. Bota! No, hni pičo. Ty čo, skurvenci jedni. Ty čo, jedna skurvena. Pičo, ja se z toho zeseru. Já už na konci, já už jsem už utru, pičo, a on jen. A ty si toho spokojil, co? Můžeš pít? Umíraš častěji? No to mi je jasný, type. Neskakej tam ještě. Už pozdě. Kulak se. Jsi na ně jebány si. Jej, gorole. Gorole, nalívaj tu půlku slivovice. Tady nic, tady to je. Jdu. Ahoj. Kurva píča. Jej. Ale jich neumírá furt, tak... Tekunda! Čo, já nevím, kterou stranu tu... Tam jsi ty? OK. Já valím tady. Uj! Ej, kurva! Musíme si dát ještě další půlky. Pičo, jsi najebaná nebo co? A co teď? Asi nic. A jsme v píči. Jo. Až nebudu stavit. Igorali, nebíči. Urni pičko! Tu zase chčije. Tam zase se propadá. No jasné, vykopíme se. Tvoje chyba. Ty pičo jedna, nesvaděj to na mě. Je, pluj. Kdo on nebo já? Jo, trošek vlastně, ten řve furt. To ty jsi řval teď celou dobu. Neřval. A co děláš teď? Škrabu se na hru. Pluj. Pluj. Tady to máme na kyslík. No, co jsi čekal? Že vidím piču pod tou vodou. A jo, to je kyslík. Zatarásil. To byla ta rybička. Ty jsi pomaličku měl nadechnout. Bych tam měl kde. Dáváme tu zombíky. No. To je krásné, ty vole, mít tady tu furu vedle.
Pičo, ty furt, tebe furt nějak latví. No, to je ženská. No, tak tam najdu. No, tak jdi. Vole, já ne... No zase mě chytne ten pičus, ty kokote! Po tě má rád. No já ti nemám mě rád. Mám tě rád. La, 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 la. Mám tě rád. Kurva, já tady za chcípám. Už jsme v cíli. Aha. Ty umíráš. Ahoj, jde mi francouzáčka, princezničko. Něco nám jde po nohách. Určitě. Bečka mi vzala. A je to v peči. Zmutovaný rok. Držím se ho. Ty musíš. Dali jsme čubičku. A ty jsi ve vodě, jo? No to mi jasné. Careful, that thing's still around here. Okay, I'll find a place to climb up. Já musím na tebe čekat, jak píča. Mhm, tak si čekaj. Kde tu most? Helena, you do something about these bars? Musíš někam furt plavat. Hold on. This might be it. Píčo, co tam střílíš po mě jak kunda, ty vole. Ty střílel hned. Na bílým koni, ty vole. Já jsem gována, ty. Kurva, čoko tu štěká jak píča. Dělej! Drpíču! Já tu nechci čekat ty dva roky, nebo tři roky, nebo pět, nebo několik let, kurva. Jen si počkej. Jen si počkej, ten sedovka. Aha, tu potřebujeme dva. Já si aspoň nevím.
A nemáš to nějak podplavat nebo něco? To je tam někde. Kde ty jsi? Naproti tebe. Pando. Jo, jenom že tam potřebuju tebe. Tak si by mám jako jít poru sebe. Jo, čekám na tebe, protože já jsem tak kapanem na to šíka. Zase... Kdybys šel do té vody, že by? Nemůžu, nic mi tam neukazovalo, chápeš? Píčovina, která se mi vůbec. Mám čekat na tebe, takže prakticky ty něco musíš vymyslet. Zase. Není ani co. Víš, já nemůžu ani do té vody. Nic nemůžu robit, ty vole. Píče. Já se tam posil. No, to mi povídám. Tady je to. Něčím to slít. Hmm.
Já jsem víš? Kokot. Ježiš, jsi to přiznal. Tě radši držu hubu, nebo tě tam o tom tu nedostanu. Já už chtěl konečně dostat tady odsud, nebo to. A, kurva. No plác! Co, řveš? No musím, ty se zastavíš uprostřed. Že mi kurva ta kamera otáčí, jak to. Pičo, to si dělá srabu. Zás ten hnut. Hurá! Všechno vyzbírané, bo čurák stojí. Hodoval, ty vole. Čurák jeden. Zákon? Ono to ani umí chodit. Aim for the dynamite. Moc brzo. Nevadí, ale zlikvidovalo to, ne? Nevím, kam jedeme. Ale je to bogan fajn. Jak hovno. A tam bude takový 10 rybiček. Rybičky, rybička. No, salát. Sladuče měká. Sladuče. Oho. Můj milášek. Byla to právě atomovka? Rybišku. Ano. Střelili tam atomovku, kurvy. Thank God you're still alive. Where's Simmons? After speaking with you, he left in a hurry. No je to tak akorát hodně. A akorát jsme dojeli kapitolu. No proč ne? Jenom si to musíme poslechnout bez nakakati. Já nechci do Číny. Jdeme do Číny. Je to hippie. Co je virus? Tady to zakončíme, čede. Jde trošakovi na prdel.
Myslím ve hře ty idioty. Já vím. Půjdeme na Crashe a pak na Wormsy. Vždycky dáme hodinku. No, to tak bude lepší, bo už to vidím, jak někdo se kouká hodinu na Residenta. No Lucio, ten je schopný toho... Ty řveš furt. Jupí! No, šťastný je, že dostane trošek na prdel konečně. V autíčkách. No. Get to the plane. Já jsme právě u... A, saving, super. To se ti vždycky saveuje, to je kapitola. Nechtěl jsi to ukončit? Tohle máš mačka, když je tohle. Blbče! To, co máš na té hlavě, není jenom na okrasu. Mhm.